Tříkrálové hemžení, a to doslova, zažil v pátek 10. ledna tachovský klub 70. Právě odsud startovala tříkrálová sbírka. Naše město se k celorepublikovému projektu Charity České republiky přidalo už po páté v řadě. Místním pořadatelem je po celou dobu zdejší hospic svatého Jiří. Oslovili nás Charity právě v té době, kdy hospic vznikal, takže schánili jsme peníze, bylo to pro nás další možnost, jak vlastně ten hospic vybudovat, protože peníze z té tříkrálové sbírky se vrací částečně na Tachovsko. 65% se vrací na Tachovsko a z toho 90% na hospic a 10% na dům pro seniory v Boru. Takže jsme z toho do toho šli s nadšením, abychom hospic podpořili. Do místních domácností letos vyrazilo přes 50 koledníků. Jednalo se o dobrovolníky, bez kterých by se sbírka samozřejmě konat nemohla. Tradičně se zapojili děti a vedoucí z 51. přední hlídky Royal Rangers, Evangelická církev metodistická nebo Dětský domov Tachov. A tentokrát se přidal poprvé pěvecký sbor Fusion celý, který vlastně vytvoří 5 skupinek. Bůh nás povolal z temnot do svého podivuhodného světla. Ať vás upevní ve víře a naději a lásce, ať vaše koledování provází dnes svým požehnáním. Amen. Kristus se zjevil světu jako světlo svítící v temnotách, ať je světlem na vaší cestě k lidem, abyste jim o Kristu vydávali svědectví. Amen. Já jsem tady podruhý, já jsem tady, protože mi přijde dobrý, že i když jsme takhle mladí, tak můžeme pomoct těm starším lidem, který vlastně nemají, kdo by se o ně postaral, a přijde mi to jako strašně dobrá akce. Já jdu vlastně od té doby, co se tady v Tachově zavedlo, a mě to baví, je to vlastně takový potěšení pro mě, protože mám pak takový dobrý pocit a je to vlastně dobrá věc a část se vrátí sem a část jde vlastně do Boru na dům pro seniory a baví mě to. Reakce lidí na tříkrálové koledníky jsou podle dobrovolníků různé, převažují ale prý ty kladné. Někdy nám zavřou přímo před nosem, ale většinou si nás poslechnou a jsou vážně milí. Jako, myslím, že tady v Tachově jsou hodně jako dobrosrdeční lidi. Jo, tak jako většinou nás lidi pustili dovnitř, ale tak samozřejmě nějaký výjimky se najdou, no. Je to různorodý, jako jsou i různí lidé, ale máme i krásné zážitky a ty nás potom vždycky povzbudí, když přijdeme a nějaká babička nám právě řekne, ke mně nikdo celý rok nepřišel na návštěvu. A opravdu se to stává, je to takový příklad, ale stává se to a je to krásné. Požehnej vás všemohoucí a dobrý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Teď vás pokropím svěcenou vodou. Bude to možná i určitý náclik, když jsem se šel trošku jako prší. Jak už zaznělo v úvodu, tříkrálová sbírka se v Tachově konala po páté v řadě. Hospic hodlá pokračovat nadále, případná pomoc je vítána. Ale kdyby se někdo z Tachova chtěl přidat, kdo by se vlastně třeba příští rok zapojil, kdo by zase shromáždil nějaké děti a vedoucí, který by se přidali, tak bychom mohli obejít i víc vlastně toho Tachova. Vloni sbírka v našem městě vynesla zhruba 70 tisíc korun. Letošní výtěžek bude znám teprve v těchto dnech, kdy se na městském úřadě rozpečetí všechny kasičky a spočítá jejich obsah. V rámci republiky se tříkrálová sbírka koná už po 20. Jen vloni se v jejím rámci vybralo přes 122 milionů korun.